It's yours. So welcome, Bhargava. Že začne vtipem, když tady se poprvé objevil v Evropě a jeho bratr tady byl, mladší. Then he told me, don't worry, just give me your shoes. Neboj se a dej mi své boty. I'll keep it on your chair and look after your patients. Nechám je na tvý židli a budu léčit tvé pacienty. Takže jeho mladší brácha byl v Indii a byl v Evropě a měl místo něho léčit pacienty, tak to, co teď tady povídal, mluvím. So we'll start today's topic. First we will do the prayer, then we will start. Takže nejdříve... You can sit, no problem. A začneme modlitbou. This is from Ashtanga Hridaya, first verse. Ashtanga Hridaya, první verš. Ragadirogan satatanushaktan sheshakaya prasrutan sheshan autsukyamoharavidanjaghana yo purvavedyaya namostu tasmai namami dhanvantariraadidevam surasurairvanditapadapadmam loke jararubhayamrutyunashanam datarmisham vividhaushadhinam sarvetra sukhinas santu sarve santu niramayah sarve bhadrani pashyantu ma kaschid dukhamapnuyat. Namaste everyone. So our today's topic, diet, Ayurvedic and ancient Indian perspective. Takže dnešní předmět je strava a podle Ayurvedy a podle tradiční perspektivy, starobylé perspektivy. If you want to sit facing this, because afterwards it will be easier if you have something. So, let us see how ancient India's sages thought about that word diet. Pojďme se podívat, jak se dívali staří mudrci jiští na slovo strava. So the diet is called ahara in Sanskrit. Takže v sanskrtu strava znamená ahar. This word ahara is derived from the process of aharana. Aharana means to engulf, to introduce and accept something through mouth. Slovo ahara vzniklo z procesu aharanam, což znamená once again to engulf, to introduce and accept something through mouth means aharana. Cokoliv, co přijímáme vlastně pusou. You can just stop me in between, and if it is too easy or too hard for you, so I will go in details and explain. Takže pokud budete mít pocit, že to je příliš jednoduché pro vás, nebo naopak příliš těžké, tak ho zastavte a může jít víc do detailů, anebo to může trošku odlehčit. The diet is meant for survival, which leads to the growth and maintenance of the body. Strava je vlastně pro udržení těla, aby mohlo to tělo přežít. So why do we eat food? Proč jíme jídlo? There is an inherent wish within us to survive. Je vnitřní touha, aby jsme přežili. No matter what we think, whether we want to live or not, our body wants something else. A je to nezávislé na tom, jestli my chceme nebo nechceme žít. Prostě naše tělo chce přežít. You can verify this fact easily that something within us wants to survive. Můžete to nějakým způsobem si ověřit tak, že něco uvnitř nás chce přežít. You can just pinch your nose for few seconds, the body will rebel against your wish. A když si ucpete na chvíličku nos, tak během chvilky tělo prostě začne automaticky samo jako pracovat proti tady tomu. Some of us eat to live, while some live to eat.
Někteří žijou proto, aby jedli, a někteří jí proto, aby přežili. So both yogis and foodies eat with the same end result. Takže stejně jako jogíni, tak to slovo foodies, nevím, jako jedlíci, tak oba prostě jí se stejným výsledkem. And that end result is the maintenance of the state of consciousness. A ten hlavní cíl je vlastně udržení vědomí. So it implies that everyone is a seeker. To znamená, že každý je hledající. And he or she is trying to accept something which is beyond his physical boundaries of body and mental boundaries of mind. And he or she is trying to accept something A ona nebo on se snaží přijmout něco, which is beyond physical boundaries of body což je mimo fyzické hranice těla and mental boundaries of mind. a mentální hranice mysli. We will see this in detail a little. Uvidíme to za chvilku detailněji. So everyone tries to expand his or her physical or mental boundaries by using their senses. A každý chce jako rozšířit to své mentálně fyzické pouto skrze smysly. So everyone was a small baby, now we are grown. Začali jsme jako malé děti a dneska jsme jako vzrostlí, dospělí. Both physically and hopefully mentally. Fyzicky a doufáme, že i mentálně. So why we are trying to do this? A proč to chceme? Proč se snažíme tohle dělat? We use our senses to make the so-called outside world a part of ourselves. A používáme naše smysly k tomu, aby ten vnější svět se stal naší součástí. This is called aharana process. A to je ten proces aharana. So one must be very conscious and mindful about what they eat. Každý by měl být velmi dobře vědomý toho, co vlastně jí. Okay. The act of eating food is not merely filling your stomach. Once again? The act of eating food is not mere filling your stomach. Ten proces jezení není něco jenom jako zaplnit žaludek. But survival while maintaining the universal balance is our goal. Ale přežít a udržet univerzální rovnováhu našeho božství. A very important point now. Velmi důležitý bod. My act of survival should not be based upon anyone else's suffering. Aha, takže ta moje činnost toho přežití by neměla být na úkor někoho jiného. Nebo jiných bytostí. If I can expand the definition of me and include others in it, the suffering will reduce automatically. Pokud jsem schopný, once again? If I can expand the definition of me, pokud jsem schopný rozšířit tu definici já, mě, and include others in it, a zahrnout do toho ostatní, the suffering will reduce automatically. Automaticky se sníží utrpení. Just like if you consider someone a family, you obviously take care of them. Takže když někoho považujete za svoji rodinu, tak automaticky se snažíte o něho starat. But if you consider whole world as your family, including plants and animals, you will start caring for them. A pokud budete vnímat jako celý svět, jako rodinu, včetně zvířat a rostlin, tak potom o všechny budete se starat jako o rodinu. Of course, cutting plants is also violence at some level. Samozřejmě, že i jako trhání nebo sklízeň jako rostlin je taky určitý level nebo určitá úroveň jako násilí. And we are well aware of it. A jsme o tom dobře vědomi. But the act of harming the environment or nature, ale ten činnost toho ubližování přírody nebo prostředí okolí, for our any action should be kept to minimum.
ta činnost by se měli bychom se snažit tu činnost jako redukovat, minimalizovat, to ubližování tomu svému prostředí. And that leads to the choice of vegetarian food. A to vede k volbě vegetariánského jídla. So this is just a level of consciousness. How violent you want to be. Takže to je čistě jako úroveň vědomí, jak hodně chcete být v úzovkách násilný. The violence should be minimal. Takže jako násilí by mělo být minimální. We feel the food is not about ethics or morality. Cítíme, že vlastně jídlo není o nějaké etice nebo morálce. But food is a simple conscious choice that as an individual one needs to make. A jídlo je prostě jednoduchá individuální volba, kterou každý chceme udělat. And then there are other reasons related to digestion and certain impacts of non-vegetarian food on the body and mind. And There are other reasons why vegetarianism is promoted. Proč vegetariánství se nějakým způsobem podporuje nebo nějakým způsobem upřednostňuje. So, do you know what is the most sophisticated machine or gadget on the earth? Jestli víte, jaká je nejsofistikovanější nebo jako nejšikovnější mašina na světě? That is not iPhone 14 Pro. Answer is there. Aha, tak vy to taky čtete. I'm not speaking about iPhone. This is our human body. Tak to je naše tělo. And do you know why I am speaking like this? Because there is no other machine that can convert a banana into a body part. Že není na světě žádný stroj, mašina, která by dokázala proměnit banán na nějakou součást těla. I mean, you can take just anything. It should be edible, and then you will get it converted to the body parts. Pokud je to stravitelné nějakým způsobem, tak můžete jíst cokoliv a ono se to promění na součást toho těla. All machines have input, process and output. Každý přístroj má nějaký vstup, ten vlastní proces a výstup. So, input for the body is food. Takže ten příjem pro to tělo, ten vstup je jídlo. Then there is a process on it, which we call as digestion. Pak je tam nějaký proces, kterému se říká trávení. And the outcome is the growth of body or the maintenance of the state. A ten výsledek je potom růst těla anebo udržení toho těla. Let us see how this works for mind. Pojďme se podívat, jak to funguje pro mysl. So, whatever I am speaking is input for you. Takže o čemkoliv mluvím, tak je vstup pro vás. Then there will be a process called learning on it. A pak je tam proces, kdy se učíte o tom. And the outcome is wisdom or the take-home message that you are taking from here. A výsledek je nějaká moudrost, nebo naučení se, nebo něco, co si z toho odnesete. Both these processes for body and mind, oba ty procesy pro tělo i mysl, they are controlled by Agni, jsou kontrolovaný Agni. and they were recognized very well by ancient Indian sages centuries ago. A to bylo velmi dobře rozpoznáno mudrci, mistry už ze starověku. So till now we have seen what Indian wisdom is about food. Takže to je ten výsledek jako ta dnešní moudrost o jídle. Nebo indická moudrost o jídle. It can change our perspective towards many questions. A to nám může změnit náš pohled na spoustu otázek. Still many practical questions arise when we start thinking about food. Stále je tam spousta jako praktických otázek ohledně jídla. So here are some very common questions that come to our mind. Někdy tady jsou vlastně některé ty otázky, které většinou se naskytnou v naší mysli. So what is the meaning of eating? Does it only mean filling your stomach? Co to je vlastně ten význam z toho jezení, toho přijímání potravy? Je to pouze zaplnit žaludek?
What is the balanced diet according to Ayurveda? Co to je vyvážená strava podle Ayurvedy? Is it only the correct balance of macros and micronutrients? Je to jenom správné vyvážení makro a mikro výživných látek? Is there any order of consuming different foods or courses? A je tam nějaký pořádek nebo řád v tom přijímání různých jídel? And what are the ideal timings of the consumption of food? Jaký je ideální čas pro přijímání potravy? How is diet responsible for social well-being? A jak je strava zodpovědná za sociální dobro nebo společenské dobro? Is there any goal beyond mere survival? A je tam nějaký účel za tím přežitím? What is the role of food in our society according to ancient Indian wisdom? A jaká je role jídla v naší společnosti podle staré indické moudrosti? Coming to the next point, role of diet and its importance. Takže role stravy a její důležitost. So this is from my mother tongue, Marathi. Takže to je z jeho rodného jazyka Marathi. We chant it every time before having the meal. Vždycky zpíváme před tím, než se najíme. It says Udara bharana nohe janize yajna karmo. It means To znamená, act of eating is not just filling your stomach, ten proces toho jezení není jenom naplnění žaludku, but it is an ahuti or offering to the digestive fire like the one offered in yajnas. a je to ahuti, což je obětování trávícímu ohni, podobně jako se to děje u obřadu jagňa, kdy vlastně obětujete ohni. Tak ten princip je stejný. There is a digestive fire within us and we are offering ahuti to it. Uvnitř nás máme trávící oheň a my to jídlo obětujeme tomu trávícímu ohni. Let us see concept of Agni in very short. A v krátkosti se pojďme podívat na koncept Agni. Agni basically means fire. Většinou se to překládá jako oheň. In Ayurveda, when we use the word Agni, we generally mean conversion. A v Ayurvedě, pokud máme na mysli Agni, tak znamená to přeměna. Basically, we are trying to convert all things to make them a part of ourselves. V podstatě to znamená jako přeměnit ty věci, které přijímáme, do nějakých částí, kterým tělo rozumí, které jsou součástí toho těla. Let us see how this conversion works for the food. Pojďme se podívat, jak je to v případě jídla. So, you take any kind of grain and you have to cook it. Vezmeme nějakou obilovinu a potřebujete ji vařit. You know the nutrition values, but still you prefer cooking, right? Znáte sice nutriční hodnoty, ale stále byste radši to vařili. So, this is outside the body, the Agni is working. To je, jak Agni funguje jako mimo tělo, toto vaření. And even if you cook it, when it enters your body, again there is an action of Agni. Takže i když to vaříte, když je to jídlo uvařené a vy to potom přijímáte, tak ještě jednou je to zpracované vnitřním ohněm, tím Agni, tím trávícím Agni. And this action is called as digestion. A tomu se říká trávení. So eating food daily is like a yajna. Takže každodenní přijímání potravy to je jako ta jagňa, jako ten obřad. So here you can see the yajna in the photo. Asi jste viděli už někdy nějaký obřad, kde se obětuje ohni, takže tady jeden z obrázků. So the reason why they are calling it a yajna. A důvod, proč se tomu říká jagňa? So preparation and consumption of food in a scientific or a particular way. Příprava a přijímání jídla vědeckým a nějakým konkrétním způsobem. So it has far more benefits or consequences than mere satisfaction of hunger. Má mnohem víc benefitů, prospěchů a
důsledku než jenom ukojení toho hladu. Food is a link. Jídlo je odkaz. Food is a link that binds people. A jídlo spojuje lidi. As we'll be cooking something together. Když vaříte něco spolu. It creates new relations. Vytváří to nové vztahy. It produces and guides thoughts. A vytváří a vede myšlenky. It slowly builds the society. Pomalinku to vytváří společnost. All societies are based on or built around food. Většina společností je vlastně, se vytváří okolo jídla a jsou založeny na tom jídle. Because for growing plants, water is required. Protože pro pěstování rostlin potřebujete vodu. So all civilizations were built around river banks, like Vltava River in Prague. Většina civilizací vlastně vznikala okolo řek, okolo vody, stejně jako Vltava. So, Praha okolo Vltavy. So food is a prime part of any culture. Takže jídlo je taková základní součást každé kultury. It is a backbone of nation. Je to taková jako páteř toho národa. If a war comes, we can live without everything, but not without food. If a war comes, we cannot live without food. Když přijde válka, tak spousta věcí nepotřebujeme k přežití, ale bez jídla nepřežijeme. Let us see how food is important for the society. Pojďme se podívat, jak jídlo je důležité pro společnost. Indian family system is praised in the world. Indický rodinný systém Appreciated in the world. Je jako přijímán nebo chválen ve světě. Indians have very long-lasting relationships within their families. Indové mají dlouhé, abych to řekl, vztahy. And one of the major reasons I feel is home cooked food. A jeden z hlavních důvodů je doma vařené jídlo. Most Indian households still have the tradition of cooking their food. Většina jako domácností má tu tradici doma vařit jídlo. Every time. Pokaždé. Every day. Každý den. Every week. Každý týden. Every month. Každý měsíc. Every year. Každý rok. Earlier there were lower number of restaurants. Dřív nebyl tak vysoký počet jako restaurací. So outside eating was less. Jíst jako mimo domov, tak to bylo vzácné. So that led to stable relationships between people. A to vedlo ke stabilním vztahům mezi lidma. This is not exaggeration by any way. There is a scientific logic behind this. To není nějaký, jak bych to řekl, hádání nebo vychvalování, ale je to vědecky přehánění, je to vědecky podložené. The reference is from Chandogya Upanishada. Ten odkazuje to na Chandogya Upanishadu. So they say that mind is originated or generated from food after its digestion. A tam se říká, že mysl vzniká, nebo její původ je v jídle po trávení. So food that we consume nourishes not only the body but mind. We are speaking about mind now. Takže jídlo, které my jíme, tak není výživou jenom pro tělo, ale i pro mysl. Takže teď se bavíme o mysli. Also, the consumed food determines our thoughts and mental state. A také strávené jídlo určuje naše myšlenky a naše mentální rozpoložení. So one must be very careful about what they are eating. Takže každý by měl být opravdu si dávat pozor na to, co jí. Let us see what Ayurveda says about it. Pojďme se podívat, co o tom říká Ayurveda.
Ayurveda says annam vrittikaranam. It means food decides our nature. A tam se říká anam vrittikaranam, znamená, že jídlo rozhoduje, jaká bude naše přirozenost. Food is the best way if one wants to build a certain nature. Here nature means behavioral pattern, how one behaves. Takže tady jídlo je jako nejlepší způsob, pokud chcete vytvořit určitou přirozenost, vaši přirozenost myšleno. Let us take an example. Ta přirozenost je myšleno, jak se budete chovat, vaše myšlenkové vzory. After a heavy lunch, complex mental tasks like calculations are not possible. Když máte opravdu jako těžký oběd, tak potom dělat nějaké náročné jako mentální výpočty nebo něco takové je skoro nemožné. When we eat the reason is simple. When we eat a higher amount of heavy food items, když jíme větší množství jako těžšího jídla, our digestive system has to work harder. Náš trávicí systém musí tvrději pracovat. Blood supply from brain is focused on the stomach. It reduces. Aha, a vlastně prokrvení mozku se sníží, protože ta krev musí jít do toho trávicího traktu. Hence we feel sleepy. A pak máme pocit únavy, jsme ospalí. Like in the afternoon. Jako odpoledne. Hopefully today you won't. Doufáme, že nemusíme odpoledne. Intentions or thoughts of the cook while preparing the food also affect the quality of the food. This is a very important point. A vlastně myšlenky a rozpoložení toho kuchaře nebo toho, kdo vaří to jídlo, je taky velmi důležité. To je taky velmi důležitý bod. So one must be very careful about who is cooking your food. Taky musíte být velmi pozorní o tom, kdo vaří to vaše jídlo. Let us see another example for this. Pojďme se podívat na jiný příklad. Let us compare mother baking a pie for her child and a vendor at a street stall selling the same pie. A podívejme se, když maminka peče nějaký koláč pro své dítě, nebo obchodník na ulici prodává stejný koláč. Maybe the ingredients are more or less same, but there is a definite difference in thoughts. Možná, že ingredience budou stejné, ale ty myšlenky, ta intence proto bude rozhodně jiná. Let us see how mother thinks when she is cooking for her family. Podívejme se, jak matka přemýšlí, když vaří pro svou rodinu. So thought of nourishment. Myšlenka výživy. Care. Starat se o někoho, pečovat. Compassion. Soucit. Well-being. Prospěch. Dobro. Concern about the health of the one who is going to eat that food. Přemýšlí o zdraví toho, kdo bude to jídlo jíst. Versus thoughts about profits and their margin. Versus myšlenky o profitu a jaká bude marže. Appearance of the food, how it appears. Vzhled toho jídla, jak vypadá. Taste of the food, no matter how unhealthy it is. Chuť toho jídla nezáleží na tom, jestli je nebo není zdravé. Longer shelf life of the food. A snaha vlastně prodloužit trvanlivost toho jídla. Here my intention is not to criticize millions of honest and hardworking chefs around the world. Tím nechce nějakým způsobem kritizovat jako pekaře nebo kuchaře okolo světa, kteří jako tvrdě pracují. But a simple point everyone will agree upon is a jednoduchý bod, na kterým se asi shodneme. Warmth of the food cooked by our family members or mothers is completely different. Že jídlo, který jíte doma, je rozhodně úplně jiné. Because there is always one more ingredient in it. A tam je vždycky jedna ingredience navíc. And that is love. A to je láska. So, traditional Indian term for preparation of food is Swayampaka. Tradiční termín pro přípravu jídla je Swayampaka. It means Swayam is self, Paka is preparation. Swayam znamená Svaka je příprava a Swayam je jako
samotná příprava nebo sebepříprava. Self. Many spiritual gurus or their followers only eat self-prepared or home-cooked food. You may have seen this, noticed this. Spousta jako duchovních učitelů tak jí jídlo jenom, které sami připraví. Now, this definition of self does not only include me. A ta definice já neznamená jenom já, nebo to je problém z té angličtiny přeložit self a já, tak oni to rozdělují, ale je myšleno, že to já neznamená jenom já jako moji osobu. You can include your family and friends or your well-wishers. Můžete do toho svého já zahrnout i svoji rodinu nebo členy svojí rodiny, anebo lidi, o kterých víte, že myslí pro vaše dobro. But just try to avoid the food cooked by someone you don't know. Ale snažte se vyhýbat jídlu, které vaří někdo, koho neznáte. Coming to the next point, as the mind is originated from food, ancient Indian sages used this knowledge to shape and to structure the mind according to the work or profession. Protože naše mysl vzniká z jídla, tak staří mudrcové se snažili přizpůsobit i to jídlo podle profese. So they proposed a very simple rule. Tak navrhli takové jednoduché pravidla. And formulated an entire society cleverly and silently based on it. A vlastně v celé té společnosti to nějakým způsobem navrhli a zakomponovali. Without actually quoting that rule. They did not speak it clearly, but the society is based on it. Okay. Takže oni vytvořili tady tyhle pravidla a vlastně aniž by o tom mluvili, tak se to přirozeně do té společnosti dostalo. And that rule is, one must eat according to his work or profession. A člověk musí jíst podle svojí práce a profese. So let us see what this means. Co to znamená? For someone who uses brain to earn money. Někdo, kdo používá mozek, aby vydělal peníze. So let us stop here and let us see something. Why I am speaking like when someone who uses brain. We all can read and write. Všichni umíme číst a psát. So people who can read and write generally use their brain to earn. A většinou ti lidé, kteří umí číst a psát, tak používají mozek k vydělávání peněz. So for all of us, a light and sattvic diet should be there. Proto pro všechny nás by mělo být lehké a sattvické jídlo. So then the body and mind will be in optimal condition for mental tasks. Potom tělo a mysl bude v ideálním stavu pro mentální úkoly. So you don't want to have a heavy lunch before a important business meeting. Takže když je nějaké důležité setkání, tak není dobrý mít jako těžké jídlo. Když je tam nějaké důležité setkání biznisové, tak prostě ne těžké jídlo. I don't eat a heavy meal before going to my clinic, before seeing patients. Ale že třeba Bhagav předtím, než jde na svoji kliniku a léčit svoje pacienty, tak nejí těžké jídlo. Today morning I had light breakfast. Dneska ráno měl lehkou snídaní. So, the next point. People who earn by doing physical labor. Lidé, kteří si vydělávají těžkou fyzickou práci, they can have the highly nutritious or heavier food. Ty můžou mít vysoce jako výživné nebo těžké jídlo. So they will have better strength and stamina. Budou mít větší sílu a stamina. Now for people or for priests or people who perform religious practices. A pro kazatele, pro lidi, kteří dělají jako duchovní věci, they should be really careful about their food choice. Ty by měli být ty by si měli dávat velký pozor na to, jaké jídlo se vybírají.
because they always need the best possible mental balance and mental clarity. Že oni potřebují nejlepší možnou vyváženost mysli a čistotu mysli. Hence, their diet is the most restricted diet. Proto vlastně duchovní mají tu stravu nejpřísnější. Nevím, jestli to platí tady o našich duchovních. So that was just my point that I'm not sure about the priest here. Considering that. Maybe they have certain restrictions, I don't know. Fasting is there at least. Yeah, then wine and other things. Oh, here it is in context of India. Okay. Yeah. But it's a good point. For soldiers who fight on borders. Vojáci, kteří bojují. Dal and rice is not enough for them. Takže čička z rýží není dostatek. They should have heavy and nutrition-rich food with higher shelf life. A ty by měly mít jako těžké a výživné jídlo s vysokým shelf life higher, it won't perish in the shorter duration. Okay, takže to musí být jako jídlo trvanlivé, řekněme. Jako musí být těžké, výživné a trvanlivé, musí vydržet nějakou dobu. So this first category, for all of us, we need sattva. Takže všichni potřebujeme sattvu, to je ta první kategorie. And for these people, they need raja and tamo. A tady vojáci potřebují rajastama. If the soldier feels pity against his opponent, then he is not going to lift the gun. Pokud někdo bude mít nějakou jako soucit s tím protivníkem, tak prostě nevezmete zbraň do ruky. And then we are not safe anymore, sitting here and speaking about. Pak nemůžeme být v bezpečí, když tady sedíme a povídáme si jako o jídle. We are safe because someone is fighting at the borders for us. Takže my jsme v bezpečí, protože někdo jiný za nás bojuje na těch hranicích. For our sattva, someone has sacrificed their sattva and they have higher raja and tama. Takže pro to, aby my jsme mohli mít sattvu, tak oni obětují tu svoji sattvu a mají vyšší rajas tamas. Then there are similar rules for like students, travelers, traders, etc. A podobné pravidla jsou pro studenty, pro cestující lidi a podobně. Let us see what is ideal diet according to Ayurveda or Indian sciences. A pojďme se podívat, jaká je ideální strava podle Ayurvedy nebo indického pohledu. This is what we call as Sattvika diet. A tomu říkáme sattvická strava. And the reference is from Bhagavad Gita and it is a quote from none other than Lord Krishna himself. Takže ten odkaz je z Bhagavad Gity a je to přímo od Krishny. The verse is Ayus Sattva Balarogya Sukha Priti Vivardhanaha Rasyaha Snigdhaha Sthiraha Hrudyaha Aharaha Sattvika Priyaha. Let us see its meaning. The diet that promotes or increases longevity of life. Takže jídlo, které podporuje nebo zvyšuje dlouhověkost, mental well-being, a dobrý mentální stav, dobré rozpoložení, strength of the body and mind, sílu těla a mysli, health, zdraví, happiness, štěstí, the diet which is juicy, jídlo, které je high water content, chutné, není suché, šťavnaté, ano, šťavnaté. With good fats and which is unctuous, jídlo, které má jako je správně mastné, můžeme říct, které není suché. Do you know what good fat is? Can you tell me an example of a good fat? Good fat, ghee, Yeah, and milk, yeah, coconut, and walnuts for here. Walnuts are good. Ty nám padají na střechu. Almonds. A mandle. The diet which is nourishing and which also maintains physical and mental stability. Jídlo, které vyživuje a které udržuje fyzickou a mentální stabilitu. And the diet which is pleasing to the heart. A jídlo, které je jako vhodné pro srdce. So this is an ideal diet according to Indian wisdom. A to je ideální jídlo podle
indické moudrosti. You won't find proteins, carbohydrates, fats, vitamins, minerals, nothing is mentioned here. A není tady ani zmínka o minerálech, proteinech a tady těchto z těch látkách, které to známe dneska, vitamíny. So food is merely not about macronutrients and macronutrients. Food is far beyond that. A jídlo není jenom o mikro a makro výživě nebo výživových látkách, má to mnohem širší záběr. Now this definition, if you just think about it, it shows the reach and vastness of thoughts of our ancestors. A tady ta definice jako ukazuje, jak bohatá a jak široké ty myšlenky těch předků byly v té době. Coming to the next point. Tak další bod. Practical thoughts of Ayurveda about food. Praktické ayurvedické myšlenky o jídle. So, for our understanding, thoughts about food from ancient Indian Ayurvedic texts can be grossly divided in three related categories. A pro naše porozumění myšlenek o jídle ve starých ayurvedických textech můžeme zhruba rozdělit na takové tři kategorie. And I have categorized this for our easy understanding. Takže to rozdělil ty kategorie, proto snadní naše pochopení. The first category is before eating. A takže první kategorie je před jídlem. It means from origin of plants to the preparation of food. Takže od původu těch rostlin až k přípravě jídla. That is from the seed plantation to preparation methods of food till it comes to our plate. Takže je to od toho momentu, kdy ta rostlina je zasazena, až do toho momentu, vlastně, kdy je uvařena a je servírovaná na našem talíři. The second is while eating. Ten druhý bod, ta druhá kategorie je během jídla. So these are the rules about how to eat. A to jsou pravidla, jak jíst. And the third is after eating. A ta třetí je po jídle. They are related to the what is the fate of the food. So what happens after the eating? To je to, co se děje během trávení, jako potom, když to jídlo sníte. This is basically digestion that is going to happen afterwards. Jdeme osud jídla po snízení. Now, let us see factors that affect food. Faktory, které ovlivňují jídlo. In Charaka Samhita, there are some factors that they have mentioned that one needs to consider while consuming our daily food. A v Charaka Samhitě zmiňují některé faktory, které potřebujeme mít na paměti, když jíme jídlo. One should always think about them because they directly or indirectly affect the process of digestion. Měli bychom si je dobře uvědomovat, protože mají přímý efekt na ten proces toho trávení. They are called as ahara vidhi visheshayatana. A říká se jim tak, jak to řekl. And they are prakriti karana sanyoga rashi desha kala upayoga samstha upayoga niyama. A jejich 8, tak jak je teď tady vyjmenoval. Prakriti karana sanyoga rashi desha kala upayoga samstha upayoga niyama. Let us see them in details. The first one is prakriti. Takže první je prakriti. Can we do maybe one thing, if you can? We can, yeah. You can go back on the slide. And write it on the board. Yeah. Sure. That all of them they have overview. Yeah, sure. And then we can go into detail. Já myslím, že to bude dobrý, když to napíše na tu tabuli těch všech 8, protože on je pak bude rozebírat do detailu. Takže vlastně vždycky budete mít jako přehled k tomu, kde jsme vlastně, když to bude do detailu.
Dešajní místo, a Raši... To nám řekne. Dešaj. Jestli si to teďka kanceláři počítače. Takže prakrti jsou vnitřní faktory, čarana je ten vlastní proces toho vaření. Samyoga je kombinace. Raši je množství. Vnitřní, jako prakrti je každého nějak ano, vlastní. To je vlastně... We will explain everything. Yes. Množství, no. Raši je množství. We will see it. The last two things we will see in detail. It is hard to write in the one word. We will see Okay, translating, so I will just... Vnitřní, vlastní. Spojení, no, kombinace spojení, jak to nakombinuješ. Rasa. Ras. Nesmrtelnosti? To je Amrit. Amrit. There is no word for Amrit in English. You can try to use many words for this real explanation, because this is a different concept. You can call it a divine nectar or something like that. But this is not nothing. Divine nectar is not Amrit. Amrit is a drink that makes you, what we can say, person who drinks rasayana, but rasayana basically holds your age. It doesn't let you age. But Amrit makes you live forever. This is the concept. You know reciting? Huh? Otherwise, I would drink it myself. And there will be a disaster if there is Amrit, because, see, one must die. Otherwise, it is a disaster for society. It is a disaster for society. And there is a disease for that. You know the name of the disease, very common. This is called as cancer. Cells refuse to die. Right? We have cells in the body which refuse to die. And what we call that pathology as? It is a cancer. So one must die after some time. Everyone else's living is based on my death after some time. Yeah. That's a good point. There is a very famous quote from Mahabharata.
Dharmaraja says that it is the biggest joke on earth that people behave like they are immortals. They think that they are immortal. When the truth of mortality hits you, you become very conscious about your actions, right? Yeah. You start thinking that this action is very minor. This doesn't have any consequence. Anyway, everyone has to go tomorrow. We are standing in the line. Okay. So, the next point is inherent characteristics of foods. Prakriti means inherent characteristics of foods. Takže prakriti znamená vnitřní vlastnosti jídla. Vlastní vlastnosti jídla. So some foods are very hard to digest, just like meat. Některé jídlo je velmi těžké pro trávení, jako jídlo. While some food are very lighter or easier to digest, like rice porridge or different soups. A některé jídla jsou lehčí pro trávení, jako rýže, kaše a různé polívky. Some foods are hot by nature, like black pepper. A některé jídlo je vlastně horké, jako svou přirozeností, jako černý pepř. While some are very cool or have a cooling nature, like rose petals, sugar, milk, etc. A některé jsou chladivé svojí přirozeností, jako lístky růže, mléko, cukr. Some are unctuous, like ghee or butter. While some are dry, like crackers, biscuits, etc. Něco svojí povahou je masné, jako ghee, máslo, naopak některé jsou suché, jako různé keksy a křupky a tady tyhle. I can see some gunas written here. Yeah. So these are being used here. That's it. And one needs this vision while preparing the food. A někdo potřebuje ten pohled, když připravuje jídlo. You want the balance of all these tastes and all these characters. A vy vlastně chcete mít vyvážené tyhle ty vlastnosti a chutě. It is not that only snigdha is good, ruksha is bad, or hot is good, or cool is bad. It is not like that. A neznamená to jenom, že snigdha jako masná je dobrá, ruksha suchá je špatná, nebo teplá je správná, studená je špatná. Ne, vždycky to tak je. The food should complement your characters. Characters of food should complement our characters in the body. Takže ty vlastnosti toho jídla mají odpovídat těm vlastnostem toho těla. Because they all affect the tridosha balance. Protože všechny budou ovlivňovat rovnováhu tridoš. For example, people with pitta constitution should especially be very careful about black pepper. Takže například lidi s konstitucí pitta musí být velmi opatrní, když používají třeba černý pepř nebo čer, který je silně zahřívající. People who have increased vata should be just like me. I'm traveling. I always have increased vata when I'm traveling. They should avoid dry fruits and should prefer butter or ghee in their foods. A naopak lidi se zvýšenou vátou, nebo třeba on hodně pořád cestuje a cestování zvyšuje vátu, takže má pořád vysokou vátu, ty zase musí si dávat pozor na suché jídlo a měli by spíš preferovat máslo, ghee v tom jídle nějakým způsobem. So above characteristics of foods, they are altered or improved by some processes. That's why there are cooking processes. We want to alter these characteristics to an extent. Takže my tam vlastně chceme zvýraznit tyhle vlastnosti v tom jídle, které balancují doš. The alteration of different characteristics is called as karana. A to zvýraznění těch vlastností, tomu se říká karana. And all of these cooking processes, they are called as sanskaras. A všechny ty procesy toho vaření, těm se říká sanskaras. Sanskara. In sanskara, the definition of the word sanskara from Sanskrit is sanskaro hi gunantaradhanam. Sanskara basically means changing the gunas or characters. Sanskara znamená změna gun, vlastností. Let us see
how the processes are used. The very simple one, when the water is used for cooking. Takže pojďme se podívat na ty jednotlivé způsoby toho vaření a když je třeba použitá voda při vaření. So different food grains are cooked in water, making them lighter or lagu for digestion. Takže když se používá voda a různé luštěniny jsou vařeny ve vodě, tak se stávají lehčí pro trávení. Just altering the water contained in rice soup changes its properties. Když vlastně přidáte vodu do rýžové polívky, tak mění vlastnosti. Higher the water content, lighter is the soup. Takže čím víc tam je vody v té rýžové polívce, tak tím je lehčí na trávení. Hence there are different names as manda, peya, vilepi, yavagu, odar. Takže všechno to, co tady jmenoval, tak jsou různé jména pro rýžovou polívku. A podle toho, jaký tam je množství ty vody, tak mají různé názvy. A pořád je to rýžová polívka. Manda has 14 times water. Takže když se řekne manda, tak je to 14 násobek vody té rýže. Jo, když máte jednu misku rýže, tak 14 násobek vody je to, co ta první. Then odana means our rice, our normal rice that we cook. Odana je normálně rýži, kterou vaříme. It means how many the ratio. It depends. 4 times. See, there are different. In India, there are many varieties of the rice, so it depends. Okay. Depends. Well, let's say generally, it is 4 to 5 times. Aha. Takže když vaříte rýži, tak je to asi 1:4, 1:5. Normální rýži, když budete dělat. There is a method of preparation of rice. We call it sudhauta prasruta svinna. It means sudhauta. You should wash the rice. Takže jeden ze způsobů přípravy rýže je, neznám ten sanskritský název, ale znamená to, že nejdřív tu rýži musíte umýt, vypláchnout. So extra starch is removed from the outer side. Then you boil the rice in a lot of water 4 times or so. Takže tu umytou, vyčištěnou rýži, propláchnutou rýži vaříte ve vodě 4násobek, 5násobek. Without any covering. Bez, open pot. V otevřeném ohni, v otevřeném hrnci, bez pokličky. Then you remove the excess water. A pak odeberete ten nadbytek té vody, co tam je. And that water should not be thrown away. A tu vodu byste neměli vyhazovat. That is very good for pregnant ladies. A ta voda z té rýže, for children, tak je dobrá pro těhotné, pro děti, for aged people, pro staré lidi. And the remaining part, the rice, should be covered for some time and then you can have it. A ten zbytek se má přikryt už potom pokličkou a to se nechá pro to vaření té rýže. This is the correct traditional method of cooking rice. A to je tradiční způsob přípravy rýže. But currently we use pressure cookers. They are not good. A momentálně se používají ty papiňáky. Okay. So the next point, when the fire or energy is used, let us say like for dry roasting, the grains become lighter or easier for digestion. Takže když se používá jako oheň nebo energie, jako pražení, například různých semen, tak se můžou stát jako lehčí a snadnější pro trávení, například jako popcorn. Yeah, this is popped rice or popped grain. Nebo to může být rýže, může to být cokoliv jiného jako vlastně upražené. Then let us see what about storage vessel. Nádoby pro skladování. Containers made of specific metals like copper or soil change characters of foods placed in them. Takže když skladujete to jídlo, nebo tu nádobu, kterou použijete k tomu skladování, může změnit vlastnosti toho jídla. Takže když je to v měděné nádobě, nebo v hliněné nádobě, tak tím můžete změnit vlastnosti toho jídla. We all know how plastic can affect certain food items. Všichni asi víme, jak plastik ovlivňuje to jídlo. Ancient Indian wisdom says that clay pots are the best. Vlastně stará indická moudrost říká, že nejlepší jsou jako hliněné nádoby. Next point, sanyoga. We will see this point and then we will have a break, or 11:30 it is? Yes.
Can I say just for the pot? Sure, sure. Jenom jak tady zmiňujou, protože my tady moc nemáme tu tradici těch hliněných nádob, ale já nevím, jestli jste někdy slyšeli o gruzínském víně, červeném. A právě gruzínské víno se nechává dozrávat v hliněných nádobách a dávají ho do země. A tím je úplně jiné než ty klasické vína, co známe, a jsou to jedny z nejdražších vín. A to je jenom takový zajímavý případ toho, jak tou nádobou můžete ovlivnit vlastně ten produkt. Protože víno se dělá ve Francii, v Itálii, u nás všude ho děláme, ale to gruzínské třeba typické právě tím, že se dozrává v obrovských hliněných nádobách, které jsou ještě zakopané do země. Taky, jo. Tak to jenom mně přišlo, že k tomu, co říká, there is Gruzian wine. It's very typical because wine you have in France, Italy, in Czech we have everywhere. But this Gruzia wine, it's typical because they let the vines rape in big Earthen pots. earthen pots, and it's in earth, even in earth. Ayurveda, there are many references that making the aswarishtas in the earth. These are the So I process. just wanted to say that you mentioned the storage vessel. Okay. The next point is Sanyoga. A další body. Samyog. Sanyoga, the definition, I will just recite it for you. Sanyoga dvayoho bahunam va dravyanam samhati bhavaha sa vishesham arabhate. It means combining two or more ingredients to get a combination. Ta definice samyoga, kterou teď řekl v sanskrtu, znamená kombinace dvou anebo více ingrediencí, kdy dostáváte směs, okay, which shows different actions than individual ingredients. Takže ta kombinace, ta směs vykazuje jiné vlastnosti, jinak se chová, než ty jednotlivé ingredience, které jste původně do toho dali. Ty samostatné ingredience. For example, například milk and fruits, both are beneficial for the body. Mlíko a ovoce, obojí je pro tělo řekněme příznivé. Whenever I say milk, it is cow milk. Ale když myslím mlíko, tak myslí kravské mlíko. Jo? Teď v kontextu, když bude říkat mlíko, tak myslí kravské mlíko. I learned about many types of milk when I came first time in Germany. Naučil se o mnoha druzích mléka, když přišel právě do Německa. So, but when these milks and fruits they are mixed together, a když smícháte to mlíko a ovoce, this combination becomes harmful. A ta kombinace může být jako škodlivá. This is a concept of viruddha ahara. We are going to see this concept later. A to je koncept viruddha ahara. So this sanyoga or this combination is harmful. Takže tady ta kombinace je škodlivá. But this combination thing does not necessarily mean very negative. It can be positive also. A někdy ale to může být i jako pozitivní, ne vždycky to znamená jako negativní konotaci. The best positive combination that all of you know is triphala. A jedna z nejlepších kombinací, kterou známe, je trifla. Can you tell me another one? Any good combination? Všichni ví, co je trifla? Ne. You all know triphala. Okay, I'll tell you. To je vlastně mix 3 druhů ovoce. This triphala, tri means three. Phala means fruits. This is a mixture of 3 fruits. Takže fala, tři, to máme indoevropský jazyk, fal znamená ovoce. Takže trifala jsou 3 druhy ovoce. So the names of the fruits are haritaki, bibhitaka and amalaki. Takže ty 3 se jmenují haritaki, bibhitaki a amalaki. If you are interested in triphala, I have a whole lecture about it. If we get time, we will see in the afternoon. Let us see. And let us see how that is beneficial for us. Kdybyste měli zájem o triflu, tak má jednu celou lekci jenom o trifle. Jo? Takže kdyby byl čas, tak klidně odpoledne se může podívat i jenom na triflu. Can someone tell me about any other combination just like triphala? A znáte nějakou jinou kombinaci jako trifla? It starts with 3 only. Trikatu. Trikatu. And some more. Trikatu. Katu means
hot, hot. So 3 hot things are mixed together. This is trikatu. Then some more. Some more 3. No. Then let us go to 4. Now 3 is done. Trikatu is also called as triushan. There is another one. So then if you add another ingredient to it, it becomes chaturushan. There is another combination. You may not have heard about this chaturushan. Takže další kombinace Chaturushan. Then if you add another thing, What is Rushan? Ushan is katu. Ushan means katu. Chaturushan, tak to jsou vlastně, jak je trikatu. Trikatu jsou černý pepř, dlouhý pepř a zázvor. A všechny 3 ingredience jsou horké svojí povahou, proto katu. A ushan, jako ušna, to je taky horký. Jinými slovy, když řekne horký. Takže chaturushan, to jsou zase 4 horké ingredience. Then if you add another ingredient, it becomes panchakola. A když přidáte další, tak je panchakola. Pippali, mool, chaurya, chitrak, shunthi. A These are the 5 ingredients of panchakola. Yeah. And if you add another thing, then it becomes shadushan, 6 katus. We all use these combinations in our practice. A když přidáte ještě jednou, tak je jich 6, tak to bude ten poslední název. Ale všechno to jsou jako vlastně horké ingredience. Let us move ahead. I think we can take a break, and then we'll first have the lunch and then see the amount of lunch. We will speak about how much should be. Maybe we should go through this before lunch. Okay, sure. Why not? I ask. Chcete už teď pauzu, anebo ještě ten jeden subjekt, že to množství, jaký máme jíst, jo? Že já myslím, že oběd je ve 12, ne? Ne, na oběd na čurání. Na čurání, ale oběd je ve 12, ne? Je půl. Ale jestli někdo chce čurat. How is the agni now? Maybe it's another age. Okay, so we wait or? So, can I ask a combination milk and salt? Why not? Yeah, Or it's because for later? no, we will speak about it. Milk and salt. The combination is milk should. We never let the milk split. You know, splitting of the milk. Just like for making cheese, you add something sour to the milk, vinegar or something. What happens afterwards? Separates. Water and Separate. We don't want it to separate. Okay. If you add salt, similar thing happens. And there are other things that we will see. What impact it has on the body. So I think we should stop and take a little break. No? Let's continue. We can finish this part. Ah, okay, sure. So the next point is Rashi, means amount of food. Under this point, one must think about total amount of food one needs to consume. Tady v tomto bodě celkové množství jídla, které bychom měli jako pozřít. And then the individual amounts of the like how much rice should be taken for how much dal, soup, meat, salads, fruits, etc. in a meal. Takže tam se myslí o tom, kolik má být rýže, kolik má být toho dálu a těch ostatních jako ingrediencí, které v tom jídle jsou. Tak to je. A very simple principle you all know, mostly all of you know, is heavier meal for the lunch and lighter meal for the dinner, pyramid like. Takže jedna z takových pravidel je, že těžší jídla na oběd, ale ty lehčí jídla na večeři, nebo respektive od snídaně ty nejvýživnější, a čím více blížíte jako k večeru, tak máte lehčí jídla. So breakfast like a king and dinner like a beggar. Jo, takže snídaně jako král a večeře jako žebrák. How much one should consume in a single meal? Many cases of obesity come to our clinics in Pune. Kolik se má vlastně sníst toho jídla, že má spoustu případů vlastně obézních lidí. And all of the common question is, please give me the schedule with food types. A vždycky si říkají, prosím vás, dejte mi rozpis, jako jaké typy jídla mám. And my feeling is, medicines should be prescribed, but food should always be subscribed. You should decide what is good for you, not someone else.
Takže říká, že vždycky by měly být předepisovaný jako léky, ale jídlo by si měl člověk sám říct, kolik ho má jako jíst, že každý bychom měli vědět, kolik toho jídla máme jíst, nebo kolik potřebujeme. You should eat a good combination of what you like and what you know you don't like so much, but which is actually good for you. Měli bychom jíst, once again? You should eat a good combination of. Jo, měli byste vždycky jíst jako správnou kombinaci, dobrou kombinaci jídla, které máte rádi, který vám prospívají. So what you like and what you know you don't like so much, but which is actually good for you. Aha, takže by tam měla být vždycky kombinace to, co máte rádi, ale pak víte, že třeba vám to tolik nechutná, ale víte, že to pro vás zdraví. Tak byste to měli vždycky nakombinovat, to, co máte rádi, s tím, co je pro vás zdravé, řekněme. A to by mělo být v dobré kombinaci. Actually, there is no need to prescribe or someone else to tell you what you should eat unless you have some disease. A vlastně nikdo by vám, jako nemělo by být jídlo předepisováno, jedině v momentě, kdy opravdu jste nemocní, ale jinak nějaký prostě rozpisy jídla, tak nejsou potřeba. Our Creator has built in a very beautiful intelligence which tells us precisely the quantity of food needed for our well-being. A náš stvořitel jako velmi chytře nějakým způsobem obdaroval nás inteligencí a ta inteligence nám jako velmi dobře řekne, kolik jídla máme každý jíst. The only thing one needs to do is to listen to it. What body is saying. A jediná věc, kterou potřeba dělat, poslouchat to, vnímat, kolik toho jídla máme, poslouchat svý tělo. And our problem is we listen to the tongue, to our eyes, to our nose, but not what the Agni is telling you. A náš problém je, že my posloucháme náš jazyk, nos, oči, ale neposloucháme náš Agni. I can tell you some few rules for you, so you can have something with you. Takže řekne pár takových jednoduchých pravidel, abyste každý mohli vidět, jak vlastně se stravovat. This first reference is from Charaka. It says, make 4 parts of your stomach or total intake capacity, food intake capacity. Takže Charaka říká, že ten svůj žaludek si máte rozdělit na pomyslné 4 části. Fill 2 parts by solids. A 2 části toho žaludku, respektive půlka toho žaludku, naplňte pevným jídlem. 1 part by liquid. A jednu čtvrtinu tekutinama. And 1 part empty for vata movements. A jednu čtvrtinu nechte prázdnou, aby se ten žaludek mohl hejbat, aby mohl pracovat. Second one is from my experience and it is deduced from this above rule. A toto druhé pravidlo, to je z jeho nějaké zkušenosti a vlastně z toho pravidla, které zmiňoval Charaka. After an hour or 2 of eating your meal, a zhruba po hodině až 2, když sníte to jídlo, you should almost forget whether you really ate something some time ago. Tak za ty 2 hodiny, za hodinu, za 2 byste neměli jako vědět o tom, jestli jste jedli nebo ne. Myšleno, jako, že nemáte těžký žaludek. It means there is least load on your stomach now. After an hour or 2, there will be least load on your stomach. Takže po hodině 2 by měl být jako menší zatížení toho žaludku. Because gastric emptying has already taken place. Protože vlastně ten žaludek byl vyprázdněný. You know gastric emptying? Once we eat, the food directly goes to the stomach, stays in the stomach for some time. This is called as, this is the time for the food in staying in the stomach. Generally, this time is called about 1 to 2 hours. Takže když sníte jídlo, tak zhruba a dostane se snem do žaludku, zhruba 1 až 2 hodiny to jídlo zůstává v žaludku, aby bylo promíchané s trávicíma šťávama a po těch 2 hodinách se vyprázdňuje. And then it goes to the small intestine. So the total amount for the food to reach the small intestine is 1 to 2 hours. Takže z toho žaludku to potom pokračuje přes 12 dní do tenkého střeva a to jídlo by mělo dorazit do toho tenkého střeva zhruba po hodině 2. This is gastric emptying time.
a to je vlastně čas vyprázdnění žaludku. So once this happens, you are generally not sleepy and lethargic after having meals. A pokud se tohle stane, tak pak nejste jako unavení nebo letargičtí nebo takový otupělí, pokud je prázdný žaludek. So this focus of this second point is to reduce the gastric emptying time. Takže ten druhý bod je najít si vlastně, nebo snížit ten čas, kdy to jídlo zůstává v tom žaludku. The next point, eat your last meal before sunset and go to sleep on an empty stomach. A to poslední jídlo byste měli jíst před západem slunce a ideálně, když jdete spát s prázdným žaludkem. There is a difference between empty stomach and being hungry. A je tady rozdíl mezi prázdným žaludkem a být hladový. Also sometimes being hungry is fine, but being hungry is never fine. Hunger plus anger is fine. Takže někdy člověk může být hladový, to je v pořádku, ale nikdy by neměl být hladový a ještě naštvaný. When it comes to the food amount, very important point, less is almost always better. A pokud je o množství jídla, tak téměř vždycky míň je lepší. We have a way more capacity or storage than what we think. Naše schopnost, ta kapacita, jako když to řeknu, uložit, pojmout to jídlo, je mnohem větší, než si myslíme. We always underestimate ourselves about the tolerance of hunger. My vždycky jako podceňujeme, sami se podceňujeme, co se týče jako toleranci k tomu hladu. And it is always good to use that storage that we have, like glycogen and fat, once in a while, and then body can replenish it. We have the storage of food in the body in the form of glycogen, fat, serum. Okay, now I need to explain it differently. Naše tělo má schopnost jako ukládat si jídlo. Teď nemyslím žaludku, ale vůbec v tom těle. A v podstatě ta naše schopnost tolerovat hlad je mnohem větší, než si myslíme. A někdy je dobrý nechat vytrávit to uložené jídlo v těle. Ten glykogen, který máme uložený ve svalech nebo tuky, tak trochu hladu někdy pomůže to uložené, co jsme si uložili, tak aby se jako spalilo. Yeah, so here we end the part about Rashi and then the next part starts. So we'll stop here. Takže tím končí ten bod, to Rashi, to množství toho jídla. A teď můžete konečně si dát pauzu. Yeah, if you have any doubts you can ask. English, yeah. Well, you talk about we have to finish the last meal by the sunset, but in Europe there are different timing for sunset. Like for example, summer, the sun, and like okay, it's 9 o'clock. Yeah. And so can we adjust it to the Generally, season? no. Generally, you should keep your clock same throughout the year, similar to throughout the year. You can make minor changes, but like in the summer, I think it is still the sun is there till 10 in the evening at the night, right? Yeah. 10 p.m. But Yes. no, and on that case, this is not true. Then you should keep. I have spoken about the timing. Here is the Kala point. In this point, I have spoken about it. This is the first meal around 9 to 11 a.m. and the second is around 5 to 7 p.m. No matter what is the season. Because see, the timing of your sleep is not going to change, right? This is in relation with the sleep. So if you eat dinner at 10 p.m. and then immediately you are going to sleep, then this is not good for digestion. Takže otázka byla, jako, že během roku se mění západ slunce, že jo? A on zmiňoval, že ideálně se najíst, než zapadne slunce. A tak on říká, že je dobrý jako držet si ten rytmus během celého roku stejný, protože tam je to vztaženo k vašemu spánku, kolik chodíte spát. A když je člověk zvyklý chodit, já nevím, o 10:30 spát, teoreticky, a
v zimě jíte někde v 5, v 6 a v létě by to bylo v 10, tak když se v 10 najíte a půl 11 jdete spát, tak to není dobře. Je dobrý držet během roku stejný rytmus a jít zhruba ve stejnou dobu, ale to potom bude další bod, ještě on to bude rozebírat. Because no matter what is the season and how the sun is there, your working timings are going to be, the working hours are going to be the same, right? Yeah. Protože v moderním světě máme pořád stejnou pracovní dobu během celého roku a ta se nemění, takže proto se to nás to nemění. Dřív v těch starých časech, jako v létě se pracovalo míň, teda víc, a v zimě míň, takže se tohle to měnilo, ale dneska prostě je doba jaká je a zaměstnavatel chce, abyste byli v 8 a končíte v 5, jo. So more or less the schedule will be the same throughout the year, just minor 1 or 2 hours here and there, that's it. Takže během roku by to mělo být přibližně stejně, jako ano, může se to malinko jako lišit, ale ne příliš. Okay, any more question? Nějaké další otázky? Okay, then we'll take a break. Yeah. Okay. Thank you. Yeah.